Rozhodně a druhý posádky stejnou trať v opačném směru. Teď už ale máme na startovní rampě druhého předjezdce. Je to posádka ve složení Jana Voříšková a Jan Kysela s vozem Suzuki Swift a jsou z českých Budějovic a z českého Krupova. Ženská. Krásný, krásný. No, parádička, zvládla to krásně. Máme málo zkušeností, ale je to dobrý. Nebojte se. To snahou. Nebojte se s ní. Já jí věřím. Je dobře. Tak jo, díky, ať se daří. Taky děkuji, mějte se hezky. Quoi?